Je tu další pátek a to znamená další nášup novinek ze světa technologií. Dneska tu pro vás mám první ohebný notebook na světě, anebo nabušenou akční kameru od DJI. DJI tak trochu nečekaně představil svou vůbec první plnohodnotnou akční kameru Osmo Action. A podle vzhledu a specifikací tu tak máme jasného konkurenta proti kamerce GoPro Hero 7. Osmo Action se totiž nejnovějšímu GoPro vyrovnává snad úplně ve všech ohledech a navrch k tomu přihazuje ještě několik nových funkcí a vlastností. Kamerka se pochlubí 12-megapixelovým snímačem, který umí natáčet až ve 4K rozlišení při 60 fps ve 100 MB bitrateu. Zpomalená videa při 240 snímcích za sekundu natáčí kamera ve Full HDčku. Ani zde nechybí hodně dobrá stabilizace obrazu, která se podle prvních srovnávacích videí dokonce zdá lepší než právě u GoPro. Kromě zadního displeje tu máme navíc i přední menší náhledový panel a kamerku lze tak používat i v selfie módu na vlogování. Další předností a novinkou je pak možnost ke kameře přišroubovat ND filtry pro různé světelné podmínky. V základní výbavě dále nechybí ani hlasové ovládání, celá řada video a fotorežimů a také zvýšená odolnost. To všechno za 379 euro, čili nějakých 10 000 korun. Konečně tu máte GoPro opravdového konkurenta. Byla to jen otázka času. Po ohebných telefonech přichází na řadu ohebné notebooky. Prototyp vůbec z prvního ohebného laptopu představil výrobce Lenovo, který se vytasil se značně zmodernizovanou verzí svého populárního ThinkPadu. Zatímco ale v případě ohebných smartphonů je primární cíl displej zvětšovat, tak tady se díváme na opačný přístup. Lenovo totiž chce nabídnout plnohodnotné PC pokud možno v co nejkompaktnějším těle. Výsledkem toho je 2K OLED displej s uhlopříčkou 13,3 palců a poměrem stran 4:3. Po složení zařízení dostaneme dva displeje o velikosti 6,9 palců. V tu chvíli je notebook veliký asi jako zavřená kniha. Kromě designu a konstrukce ale Lenovo už víc neodhalil, takže ostatní specifikace týkající se výkonu, baterie a portu zatím nejsou jasné. Budeme si tak muset počkat na příští rok, kdy má být první ohebný notebook Lenovo ThinkPad představen. Motorola se letos zatím činí. Kromě ohebného Včka, kterého bychom se měli dočkat někdy v druhé polovině tohoto roku, se totiž vytasila s dalším trumfem. Tím je alespoň na první pohled hodně povedená střední třída Motorola One Vision. Model se pochlubí Full HD plus LCD displejem o velikosti 6,3 palců s filmovým poměrem stran 21:9. Nechybí ani moderní průstřel pro 25-megapixelovou selfie kamerku. Na zádech pak najdeme duální fotoaparát v kombinaci 48 plus 5 megapixelů, který slibuje natáčení videí až ve 4K při 30 fps. O výkon se tu stará 8-jádro Exynos 9609, 4 GB RAM a 128 GB interní úložiště, navíc možností rozšiřitelnosti o paměťové SD karty. Baterie s kapacitou 3500 mAh slibuje přibližně 1,5 denní výdrž. Dále tu nechybí rychlo nabíjení, otvor pro 3,5 mm jack a odolnost proti postříkání vodou. Motorola One Vision se už nyní prodává na Alze za 7799 Kč a v následujících dnech se tak můžete těšit na recenzi. Xiaomi Mi Band 3 momentálně patří k nejpopulárnějším fitness náramkům vůbec a tak není divu, že čínský gigant chystá již čtvrtou generaci. Co do vzhledu se tu ale opravdu moc nezmění a náramek taky tentokrát nabídne tradiční design v podobě obdélníkového displeje, chráněného zakřiveným sklem. Chybět pak nesmí už ani tradiční kapacitní tlačítko. Vylepšení se má dočkat měřič srdečního tepu a dále také baterie, která podle všeho nabídne vyšší kapacitu 135 mAh. Těšit se také můžeme na podporu Bluetooth a NFCčka. Mi Band 4 půjde do prodeje už někdy v průběhu května a cenově se bude opět pohybovat okolo tisícovky.
Zanedlouho se můžeme těšit na příchod další vlajkové lodě od Honoru. Na internet totiž unikl 20kový model v proverzi a podle dostupných snímků se máme na co těšit. Telefon se pochlubí bezrámečkovým OLED displejem o velikosti 6,1 palců a podobně jako u modelu View 20, ani tady nebude chybět průstřel. V něm najdeme 32-megapixelovou přední kamerku. Primární fotoaparát bude mít rovnou 4 čočky, přičemž ta hlavní nabídne 48 megapixelů a nízkou světelnost f1.4. Druhá 16-megapixelová čočka poslouží pro širokouhlé záběry, třetí 2-megapixelová pro makrosnímky a čtvrtá Time of Flight čočka, taktéž se 2 megapixely, bude mít na starosti hloubku ostrosti. Ve skleněném těle pak bude tepat výkonné 8 jádro Kirin 980, tedy ten samý čip, který můžeme najít v aktuální P30-kové řadě od Huawei. Operační paměť by se podle všeho měla vyšplhat až na 8 GB a interní úložiště slibuje až 256 GB. Dále telefon nabídne baterii se slušnou kapacitou 3750 mAh s podporou rychlonabíjení, Android 9 a 3,5 mm jack. V každém ohledu tu tak máme plnohodnotný vlajkový model, který se v letčem dosti podobá letošnímu hitu P30 Pro od Huawei. V případě Honoru se dá ovšem počítat s nižší cenou.